achieved with CryEngine. Vláda českého krále a římské. Pečivo čerstvý z pece, kupujte! Česnek, cibule, houby a křest, neváhejte! Mám tu pro tebe dokument od pana Diviše. Týká se obnovy Přibyslavic. Ta vesnice, odkud jste vyhnali ty zbojníky? Přesně tak. Takže přece. Dobrá. Dobrá, tak mi to listro ukaž. Tady je. Tak co tu máme? Mám prej oznámit, že kdo by měl zájem, může do Přibyslavic za prací a bydlením. Takže pan Racek a pan Hanuš to odsouhlasili. V tom případě to nebudem odkládat. Pojď za mnou. Tak hodně štěstí. Ano, napečený chléb, chleba, chlebí. Česnečka na zimu, cibulačky na jaro, chřest na chuť a sušený švestky pro radost. Jen kupujte, lidi! Slyšte, slyšte! Na vědomost se dává, že jménem pana Hanuše a pana Diviše je vám, obyvatelům Ratají, i těm, kteří tu nalezli dočasné útočiště, umožněn přesun do vsi Přibyslavice na sever od hradu Talmberg, kde vám bude zaručen nový život a nové bydlení, pokud přispějete k obnově této vesnice. Těm, jenž přijmou tuto nabídku, bude odpuštěno placení daní, a to po dobu celých 5 let. Bude jim také povoleno využívat veškeré dřevo z okolních lesů a také vodu z řek. Vesnice Přibyslavice leží na panství pana Diviše Stalmberka a všichni, kdo se tam usadí, jsou mu zavázáni.
A dále se všem na vědomost dává, že Jindřich ze Skalice je pověřen správou obce Přibyslavice a také Richtářským úřadem. Tento úřad mu byl udělen panem Divišem za jeho zásluhy a za jeho projevenou loajalitu. Proto doporučuji, aby to naši skalický přátelé dobře zvážili. Lepší příležitost totiž jen tak nebude. Vítej zpátky. Jaký to bylo v Ratajích? No, místní richtář přečetl dekret pana Diviše. Teď jsem oficiálně přibyslavický richtář. Tak to ti blahopřeju. Co uděláš jako první? Nejdříve... Já... vlastně si nejsem jistý. Co bys mi doporučil? Předně já už pár věcí zařídil, ještě než jsi přišel. Jak jsi asi všiml, dorazili první lidi z Ratají. Viděl jsem, jak sem někteří míří. A když už tady byli, tak jsem s nima rovnou vykleděl pozemky na stavbu. Teda až potom, co si postavili dočasný bydlení. Co mzdy dělníků a nákup materiálu pro řemeslníky? Peníze přijdou sem do truhly. Z ní se budou brát náklady na platy, materiál i stavbu. Takže bys tam měl mít pořád dost, aby se všechno nezastavilo. A to mi připomíná, že ještě musíme vyřešit můj plat. Aha, no jistě. Pan Diviš mi zaručoval stálou rentu. A tohle je navíc o dost větší porce práce než obvykle. Jasně. Kolik si představuješ? Někde tady mám výplatní listinu. Tady. Tak teda asi o čtvrtinu víc? Tolik si nemůžu dovolit. Rozhodně ne hned ze začátku. Ale potřebuju tě. Co třeba takhle? To je férová nabídka. Vidím, že si rozumíme. Souhlasím. Dobře.
Platby ti budu dávat do truhly. A je to dost bezpečný? Určitě. Přístup a klíče k ní budeme mít jen ty a já. Navíc tady bude hlídat stráž. No, budiš. To bychom pro začátek měli. Pokud tě něco bude zajímat podrobněji, rád ti vše vysvětlím. Můžeš mi něco vysvětlit? Co obnáší být richtářem? Jako richtář máš zajistit, že vesnice bude růst a prosperovat. Budeš rozsuzovat spory, rozhodovat a určovat, co mám stavět. Peníze půjdou z tvý kapsy. Prostě budeš mít pod palcem všechno, co se tady bude dít. Ale nemůžeš si dělat, co chceš. Pořád jsme podaný pana Diviše. Což znamená? Že když se tady lidi budou mít blbě, tak se to rychle donese panu Divišovi a ten si to s tebou vyřídí. Takže musíš zajistit, aby se tu nekradlo a lidi měli práci a pravidelně vejplatu. No jasně, dám si na to pozor. Jak můžu stavět budovy? Nejdřív si zjisti, kolik to bude stát a jestli tě pak údržba nepřivede na buben. To máš napsaný v účetní knize. Pak už na mě jen houkni, buď přímo od té knihy, nebo za mnou prostě zajdi. Jasný. Co obnáší účetnictví? Nejdůležitější je vědět, kolik jednotlivý budovy vynáší a kolik stojí jejich provoz. To jsem ti napsal hned na první stranu účetní knihy, která bude uložená na rychtě. Vždycky, když postavíme novou budovu, přepíšu záznamy. A v truhle vedle knihy najdeš veškerý výnosy. A když budem víc utrácet, než vydělávat? Potom budeš muset do truhly skládat pravidelně částky, které pokryjí údržbu budov. Chápu. Asi bude nejlepší mít tam něco navíc na horší časy. Jak je to s penězma na provoz? To jsou platy pro dělníky, nákupy věcí pro řemeslníky a tak. A co, když nebudu mít peníze? Tak se všechna výroba zastaví. Na to si dej bacha. Lidi jsou neradi bez vejplat. Kolik na každý den potřebuješ, je taky v té účetní knize. Takže bys měl mít uloženo v truhle dost, aby to ty vejplaty pokryl. A jak zaplatím dělníky? To už zařídím. Stačí, když uložíš potřebnej obnos do truhly na rychtě. Takže si tam můžu uložit peníze na provoz třeba na 3 dny předem? Jo, to můžeš. Jednoduchý, viď? Dobrý, díky. Jak přivedu do vesnice nový lidi? O to se nestrachuj. Ti přijdou postupně sami, podle toho, kolik obytných domů tu pro ně bude. Každá budova pojme určitý počet lidí. Větší víc. Čím víc místa budeme mít, tím víc lidí sem přijde s vidinou lepšího živobytí. A co řemeslníci? Já ti dokážu sehnat jen nějaký průměrný. Kdybys sem dostal někoho opravdu zručného, určitě se to pěkně projeví na našem příjmu. Ale sehnat šikovný lidi není jen tak. Možná by ses mohl po někom schopným podívat. Chápu. A co doporučuješ? Mohl bys zkusit třeba sázavský partnéře. Myslím, že se nemají moc v lásce, tak by jeden mohl pracovat tady. Ale nezapomeň jim připravit kovárnu a platnéřskou dílnu, jinak sem nebudou mít důvod chodit. Dobře, půjdu si s nimi později promluvit. Musím se zamyslet nad tím, kdo další by se tu hodil. Díky. Jak můžu budovy vylepšovat? Vylepšení se staví úplně stejně jako samotný základní budovy. Potřebujeme dost peněz, surovin a hlavně už mít co vylepšovat. Dá rozum, že nebudeme kupovat lepší vybavení pro kováře, když nemáme postavenou kovárnu. S tím nemůžu nesouhlasit. Proč se vůbec obtěžovat s vylepšováním? Díky nim budeme vyrábět lepší věci a ty pak prodáme za víc. Takže víc vyděláme. Vlastně nic. Tak, jak si stojím ohledně vesnice? No, tak se podíváme. Ještě zdaleka nemáš takovej příjem, jaký je potřeba pro prosperující vesnici. Vesnice zatím určitě není připravená na to rozšiřování, který pan Diviš plánuje. Kostel je ale pořád rozbořený. To zrovna dobrý dojem nedělá. Čili jsme na dobrý cestě, ale rozhodně ne v cíli. Dobrá, vrhnu se na to. Chci něco postavit.
Jistě, pane Richtáři. Co to bude? Začneme s opravama kostela. To nepůjde. Koukni do knihy, co všechno potřebuješ. Teď nic, raději. Chci něco postavit. Jistě, pane. Potřebujeme dřevorubce, aby zajistili zásoby dřeva. Rozumím, tak pojď se mnou. Jak tam budem, dohlídnu na stavbu. Ať tam něco nepokoněj. Tady budeme stavět? Je to tak. Začnem? Určitě. Ještě jednou se rychle ujistím, že máme všechno. Pořád máme všechno, co potřebujeme. Tak se do toho dáme. Chci něco postavit. Jistě, pane Richta. Začneme s opravou. To nepůjde.
chtěl bych postavit... Dobrá, máme všechno. Pojď za mnou na místo, kde budem stavět. Bořechu, k noze! Tady budeme stavět? Je to tak. Začnem? Určitě. Ještě jednou se rychle... Chci něco postavit. Jistě. Začneme. To nepůjde. Teď nic. Chci něco postavit. Jistě. Ta stará... To nepůjde. Teď nic raději.
Chci něco pos... Jist? Ta stará rozvrzaná lávka to nezvládne. Potřebujeme most a silnici. To vyšlo. Všechno potřebné ke stavbě máme, takže můžeme začít. Pojď za mnou. Tady budeme stavět? Přesně tak. Určitě. Ještě jednou se rychle ujist... Máme? Tak, jak si stojí ohledně vesnice? No, tak se podíváme. Ještě zdaleka nemáš takovej příjem, jaký je potřeba pro prosperující vesnici. Je potřeba, aby řemesla líp šlapala a byl tady tak prostor pro další lidi. Kostel je ale pořád rozbořený. To zrovna dobrý dojem nedělá. Čili jsme na dobrý cestě, ale rozhodně ne v cíli. Dobrá, vrhnu...
dá. Je tu zas jedna nepříjemnost k projednání. Snad to nebude tak zlý, ne? To musíš rozhodnout ty rychtáři. Jak dobře víš, les a všechno ostatní náleží lenímu pánovi. Tobě sice dal možnost les využívat, ale pokud vím, povolení lovit tam nikdo nedostal. Nech mi hádat. Některý z našich oveček si kuchyni vylepšují pichem v našem lese a já jim to mám zatrhnout. Jak říkáš? Správně by to mělo jít rovnou k panu Divišovi, ale říkal jsem si, že by v téhle záležitosti mohl být až příliš přísnej. Jaký mám možnosti? Můžeš pytláky předat spravedlnosti nebo jim jen vyčinit. No a vždycky je taky můžeš nechat bejt a nechat to celý v božích rukách. Jak se rozhodneš? Upytlačenou zvěřinu jim zabavíme a pořádně jim promluvím do duše, ať už se to neopakuje. Dál to ale nebudeme řešit. Co se doma upeče, to se doma sní. Moudrý rozhodnutí. Zařídím to, jak říkáš. Hej! Chci něco Jist? Teď nic Zajímavý. Hele, tady se takhle se zbraní chodit nesmí. S
schovej to.
Jsem poctěn, že se... Pro Boha. Měj se. Já. Ale to vypadá dobře. Nic toho asi nepotřebuje. Zdrav. Mistře Kováři, mám pro tebe skvělou nabídku. Teď ne. Nejdřív se musím vypořádat s tím parchantem Zachem. Přijď s tím potom. Bůh tě opatří. Pijme, chlapci, pijme, chlapci. Tě opatru. Naschledanou. Zelenina, ovoce, jablíčka, okurčičky, cibule, kupujte! Co sháníš? Něco tady, něco tamhle. Tohle stačí. Kriste, co chceš koupit? Bude toho víc. Oh.
pěkně po bakě. Norimberku zvítila socha Krista přímo v kostele. V uhrách viděli na nebe. Jsem k tvým službám. Hodně štěstí. Rád bych se pobavil. Mozk. Bereš? Přijď. No vidí. Thank you.
já. Cesta dlouhá, proč tam jít? Dobrý den. Hodně štěstí. Pro boha, někdo... Buď zdrav! Mám tady... No... Jakým zbojem? Hrrr!
Něco pro... No, vzala jsem je Peškovi. Jsou to pak klíče. Vážím si to, že... Ano, napečenej chléb, chleba, chlebí. Snad ti budu... Zatím s Bohem. Dej Bůh zdrav. Bůh tě opatruj. Mapej si smrti tam a pozem srpů se nemůžu navažit. Dávě na louky a motyku na pole. Co víc je třeba, jen pojďte a kupujte. Pán Bůh pozdrav.
Něco bych docela snět. Já. Besaráš. Iš...
Seš na špatném místě ve špatnou dobu, kamaráde. Zabiju tě. Navíc se nezmůžeš. To? Co to? Haló, kde tam? Bože. Hej! No co bude? Ztratil jsi tady něco. Hele. Co tady děláš? Zmiz, nebo si tě podám. Šmarja.
Hej, mladej, nechceš si vsadit na vítěze ratajského turnaje? Buď zdrav! Mám tady... No. Koukejcmu. Zastav, bude prohlídka. Co se děje? Kvůli bezpečnosti. No, tak dělej. Nic, tak můžeš pokračovat. Tam někdo. Hele, co si jako myslíš, že tu děláš? Jestli nechceš dopadnout blbě, tak se musím rychle pakovat.
Kruci. Je ti dobře? Hele, co si... To bylo na... Pane bože! Co to sakra bylo? Pozor! Hele, co to vyvádíš?
dá. Sakra. Dožití. Hej, kdo je tam? Zdravím tě. Mám no.
Sakra. Co bys potřeboval? Ne. Jasně. Na jak dlouho?
to? Měl bych se na sondu, začínám mít hlad. Zdej se! Porušil jsi nařízení. Jsi začenej! Vyvoláváš rvačky a mlátíš lidi. A na to jsme tu dost hákliví. No měl jsi rozmyslet, co děláš. Takhle je to na pěkně masnou pokutu. No jo, co? Tím je tvý poruš... Hej, mladej, nechceš si vsadit na vítěze? Zdravíčko! Mám tady... No. Mladej, nechceš si vsadit na vítěze ratajskýho... Zdravíčko! Mám to... No... Mám tady... No... Naškrét.
Rád bych se pobavil. No? Bereš? Slušná sumička. No vidíš. Uctivě zdravím. Pozdrav pánbu. Dej pán Bůh zdraví. Ready, set.
dá. Tak co potřebuji. Pozdrav Bůh. Naschle. Naschle. Koukej, co tu bude. Bůh tě opatruj. Help! Help!
pozor. Chci něco pos... Jistě. Začneme s op... Pojďme k pozemku. Stalozberg je pevný hrad. No zase, velký smysl to nedává, když tam teď zajali a uvěznili pana Racka. Pro Krista, pane. Tady budeme stavět? Přesně tak. Určitě. Ještě jednou se rychle... Boo! Boo!
Ty čuně, podívej se, jak vypadáš. Mám něco, co potřebuju zašít. Uděláš to pro mě? No dobře, přece tě nenechám chodit v roztrhaným, ne? Ukaž. Zastav, bude prohlídka. Bude to? Co se děje? To jsou rozkazy. Jak je libo? Nic.